Vzpomínáme Jana Husa a já tady sedím u břehu Rýna, který se pomalu sune od jezera Bodamského směrem na západ. Je večer, tady mezi městem Kostnicí a tím zadním jezerem je taková tiší čas, protože jeden břeh je německý, druhý břeh je švýcarský, že jo? Takže tady jako moc je tady hlavně, myslím, že tak je tady i rezervace pro tažné ptáky a je to podle chráněné území, tedy ticho, tedy klid. A na té druhé straně je ten zámek Gottlieben, já sedím takových 200 metrů od něj, nebo 150, kolik ten Rýn má. Na šířku tady dost má, že jo? Je to rozhodně určitě jako takový probný pohled by se měl, kdybych seděl na lávce u Vltavy v Praze a díval se směrem na kampu, že jo? Tak asi takovou vzdálenost to má, jo? A je tam pěkně vidět ta gotická stavba, že jo? Že to samozřejmě, když tady byl Jan Hus, tak to bylo 1414, že jo? A to byla ještě pozdní gotika, že jo? Ta pozdní gotika, to máme i potom, mohlo být postavené ještě mnohem dřív v raný gotice, ale vidíme tam už takový ty elementy, že ta klenba gotická v tom hlavním oknu je taková jakoby zdobná, už není pouze jako nosná architektonicky, nejbrž je to i takový zdobení, že to je rys pozdní gotiky, že jo. No, hvězdy jsou ještě čtyřhrané, to vidíte na tom obrázku. A tady byl Jan Hus zavřený, když teda jako probíhal ten koncil v Kostnici v roce 1400. No, ten probíhal už řadu let. Probíhal v roce 1412 nebo jo. A 1414 to vrcholilo tím upálením mistra Jana Husa 6. července 1414, to si zapamatujte. Každý by to měl znát z českých lidí, hlavně studentů. Je to město Kostnice, teda mi tak. Tam byl Jan Hus zavřený, když ho neprávem tedy obvinili z toho, že rozšiřuje bludy, což se ve středověku často stávalo těm svobodnomyslným lidem a speciálně svobodnomyslným kněžím, že jo? Protože Jan Hus byl nejenom kněz, nýbrž byl i učený teolog, že jo? A učený filozof. Byl tedy rektorem dnešní Karlovy univerzity, která byla založena, že jo, kdy? No, 1348, či určitě takových 60 let, že jo, 48-52, pak 10 je 66 let před jeho upálením byla založena Karlova univerzita, která je Karlem IV., vlastně význačným panovníkem z hledu Lucemburku. Na půl Čech a na půl Francouz, jo, a pozdějším i císařem Velké německé říše. To jsou historický úvod, jo. A tady byl Jan Hus tedy potom držen ve vězení doslova, možná, že byl přikován na nějakých těch obrazech, to je tak, v nějaké takové holé místnosti, kde byla sláma a kde ho prostě neprávem uvěznili, přestože měl původně glejt, jak se říkal ten grát, čili že jako měl, dneska bychom řekli covid pas, nebo něco takového, měl prostě potvrzení od císaře Zikmunda, tehdejšího německého, že je jako OK, jo, že může bezpečí sem přijet, jo, že císař vydal takový glejt, že na ním drží ochranou ruku. Císař Zikmund byl bratrem našeho tehdejšího krále Václava. A tenkrát bylo v dějinách Evropy taková napjatá situace, protože bylo jak schizma v církevních kruzích, to znamená, že v
francouzský papež byl a italský papež a římský papež. A všichni to dělali o sobě, že jsou tím pravým papežem. To se byla trojpapežství, že to tam říká jako schizma, znamená jako ve slově schizoidní, že jo, schizofrenik, jako rozpolcení, rozpad té jednoty církve na tři různé směry papežství a tady tento koncil měl to urovnat, jo. Byla to velká záležitost, že jo, přece jen středověk, že jo, již od té doby, co se křesťanství stalo oficiálním náboženstvím na končící říče římské za římského cesaře a císaře Konstantína, tak prostě to už bylo, já nevím, od roku, já nevím, 400, že jo, nebo tak nějak. Přece jenom už to bylo 1000 let téměř a byla to dominantní síla v evropské, jakoby jedna z dominantních sil v evropských dějinách, že jo, i kulturních, politických i hospodářských, že ty kláštery a ty majetky, ty církve byly velmi rozsáhlý, že jo. A druhá taková mocenská síla byla samozřejmě, byl světský panovníci, králové, císaři, hrabata a různí feudálové, jo, kteří prostě samozřejmě chtěli taky se ukrojit z toho společného, nebo tak já jsem neříkal společným, z toho bohatství, že jo, tehdejší Evropy, co nejvíc, takže soutěžila církevní moc a světská moc. A do tohoto soukolí se dostal Jan Hus, který v podstatě byl idealista, řekněme, nebo volnomyšlenkář, než jim se dal říct, původní myslitel, filozof, teolog, který ho nezajímaly tyhle ty mocenské hry, ty šachy, taky se nenechal stáhnout na nějakou jednu stranu nebo na druhou stranu, nýbrž kritizoval nešvary na všech stranách a držel se tedy té svaté knihy v originále, že jo, co tam bylo napsáno, tedy té Bible. Dokonce, aby ho pochopili pořádně čeští přátelé, anebo i ty jednodušší čeští lidé, že jo, farmáři a řemesníci, že jo, a vesničané a tak dále, tak přeložil tu Bibli do češtiny, že? Což je velice zášlužný čin, protože když chcete něco hájit, ne? Nějaký myšlenkový názor nebo nějakou ideu, světonázor, že? Tak musíte vědět, o co jde. Že? Nemůžete prostě se nechat zblbnout nějakou příručkou, kterou vám vrazí někdo do ruky, říct, aha, tady je těch 10 principů, ty budu jako hájit, to se mi líbí. Musíte trošku víc hlouběji, abyste věděli, z čeho tyhle ty principy jsou vyvozeny. Čiže to platí i pro ty dnešek. Pro ty dnešek, jestliže chcete se přihlásit k nějakému světonázorovému hnutí, nebo se vám to líbí a chcete to zkoušet a praktikovat, jako mnozí lidé třeba se stávají buddhisty dneska, protože rádi meditují nebo cvičí jógu, jiní zase se stávají vědci, protože se jim líbí ta vědecký přístup k věci, tak by měli znát prostě ty původy a ty původní texty, kterými takové disciplíny se zakládají. A v náboženství jsou to samozřejmě ty náboženské základní knihy a to je tedy ta Bible. Takže Hus udělal velice správně, že přeložil tu Bibli, nový zákon, že hlavně, do češtiny a potom samozřejmě každý, kdo uměl číst, nebo v těch kurzích, kde neuměl číst, tak se to četli navzájem, někdo tam vždycky byl, kdo uměl číst. A ty čeští, jaksi vesnický lid a řemeslný lid, i městský tovaryši a tak dále, i ty kupci, že jo, prostě pomalu přišli na to, že je jim lháno, že to všechno prakticky jsou fake news, jo, co jim vykládají v těch kostelích a že se nechovají podle těch původních textů, že jo, že tedy různě si přivlastňují majetek a vydírají ten lid a prodávají odpustky, že jo. Prostě dřou ten lid, jak můžou nejvíc na daních a sami si žijou v přepichu, což v té Bibli samozřejmě je odsouzený, protože Ježíš jako zakladatel tohoto náboženského směru žil v chudobě, že jo. Tak. A na to Bene prohlásil, jak se říká teda z tohoto důvodu, prohlásil Johannes Hus,
tedy Jan Hus, já tomu říkám Johannes, protože to je to v Německu, že? Tak Jan Hus prohlásil ve svých přednáškách, jednak na univerzitě, kde přednášel jako profesor filozofie, nebo magister filozofie, tenkrát se říkalo, a jako tedy potom teolog, jako kněz betlémské kaply, kterou Pražané postavili mu, že teda jako pozor na to, jo, jestliže teda ta vrchnost církevní nebo i ta světská nežije podle těch, no spíš řekněme ta církevní vrchnost, to znamená kněží, preláti, biskupové, kardinálové až papeži, nežijí, tedy ta hierarchie, že jo, jestliže nežijí podle těch přikázání zakladatele, čili Ježíše Krista, tak samozřejmě jsou to odpadlíci na druhou stranu, jsou ty služebníci teda té druhé mocnosti, že jo, která v tomto světonázoru je, čili toho ďábla tedy, že jo, té síly temné, síly, která podvádí, lže a zajímá se prakticky o to zničit ten život na zemi a tu rajskou zahradu, aby nemohla rozkvétat, jo. No a to teda otevřeně hlásal a lidi mu jako s ním souhlasili, protože to viděli všude kolem sebe, jak nespravedlivě a jak pyšně a egoisticky se chová mnohý představitel té církve. Dobře, a to samozřejmě znepokojovalo, jako vždycky to znepokojuje mocenské kruhy, když někdo je začne kritizovat. Jo. Takže ho prostě jako chtěli umlčet, ale nepodařilo se, několikrát byl nad ním vyhlášen ten interdikt, byl mu zakázáno kázat ve městě a on teda potom kázal na vesnicích, že jo, třeba na tom Kozím hrádku a tak po krajině, takže a měl velkou podporu i těch středních vrstev, i těch nižších šlechtických vrstev, nakonec i podporu krále, kde prostě se to právě králi Václavovi zamlouval, nebo jeho ženě, že jo, zamlouvalo to jeho učení a byly tam jistě i takový politický momenty, kdy to české království se muselo nějak jako profilovat v určitý německý říši, že jo. Dobře, no potom teda, jako, jakož ho nemohli umlčet, tak tedy jako osnovali plán, že ho tedy zlikvidujou nějak šikovně, jo? Nějak, jak se to dělá, když to nejde přímo, tak se to udělá prostě tajně, nebo nějakou zradou, nebo nějakým, jo? Nějakou pomluvou, jako dneska taky, že? Tak prostě ho pozvali do té kosnice na koncil, kde se mělo o tomhle tom všem hovořit. A on si toho jako docela i vážil, protože byl to profesor a byl to učenec, že jo? Filozof a teolog a v té době takový disputace, poslechneme si ty zvony, už skončili, to jsou taky nějaký zvony, možná, že to jsou zvony, které dokonce slyšel i ten Jan Hus, když tady byl, že jo, jestli jsou teda zachovalí. Takový teologický a filozofický disputace, jak se jim říkalo, byly tou metodou hledání tedy pravdy, jo? Že se diskutovalo na univerzitách i na těch církevních jaksi koncilech učeně a na podkladě citace textů a nějakých církevních autorit se hledala ta správná interpretace, ta správná pravda toho, co se děje, že jo? Nebo to, co někdo řekl, to, co udělal. Takže to jako on s tím souhlasil a dokonce král Zikmund, to je císař Zikmund německý, mu dal doprovodný list, takový glejt, který mu zaručoval svobodu. Toho později se ukázalo, že to bylo nějak juristicky taky šikaně, fikaně udělaný, jo, jako ta ústava dnešní naše česká, která je tak napsaná, aby se dala všelijak vykládat, tak i ten glejt byl napsaný tak, že se to mohlo vykládat tak, že má teda svobodnou cestu tam, ovšem ne zpátky, že, což na tom si dávajte pozor, cokoliv podpisujete, jakoukoliv smlouvou, přečtěte si to do posledního písmene a když se vám to nezdá, že tam chybí něco, co je pro vás důležité, tak trvejte na tom, aby to tam bylo. Jan si měl tam nechat dát tu klauzuli, že má
garantovaný i svobodný návrat do zpátky do Prahy, jo, pod nějakou sankcí, že jo, pod nějakou obrovskou pokutou, kterou by potom jako kdyby ten papír prostě měl, nevím, mohli si dát kopie a mohli potom to vymáhat. Dobře, jenže oni potom ho tady nevyslechli pořádně, rovno ho nechali zavřít jako kacíře a jedno z těch míst, kde on byl zavřený a měl tedy jako takový velký osobní pochyby o smyslu toho všeho, celého toho světa, světskýho, je tady ten zámek, zámeček, nebo ten, kde jakási hrad na břehu Rýna, malý hrádeček takovej, Gottlieben, a já tady sedím a koukám na to, jo, vidím ty okna, kde on možná byl, jo, a tam on došel potom, když se přesvědčil o tom, že ho několikrát prostě seřvali a nechtěli argumentovat, že on měl pravdu, jo, skutečně tam šlo i o takový to, že ty kněží byli skorumpovaný a tak dále, to je fakt, že jo, ale potom šlo i o takový jakoby jemnější názory na to, jak se má provádět tam mše a jak se má přijímat pod obojí, jestli má jenom ten kněz pít víno a jestli ten chléb, který, nebo ta hostie, která se pomocí kněžského kázání jakoby stává božím tělo, jak se říká při těch obřadech, píte, toto je má krev a jestli toto je mé tělo. Jak je to vlastně jako filozoficky, jo, nebo jak se říká ontologicky, to znamená, je to opravdu, je to opravdu, že ten kněz je jako kouzelník, jo, který, když zná tu správnou formulku, která je zděděná od toho Ježíše, který to měl pronést během té poslední večeře, tak jestliže jako on to vysloví tak, že se skutečně ten chléb stane božím tělem, jo, a to víno se stane boží krví, a nebo je to jenom jakoby, je to myšlený, takže to má působit v duši toho přijímacího tak, že je nasycen tou tělesností a tou krví, i tou odvahou, tou duševní silou Ježíše a stane se tedy jakoby odhodlaným zastáncem toho. Tak tady v tom vězení, v té celé pevnosti, jak jsou, malé pevnosti Gottlieben, což znamená láska k Bohu, Gottlieben, si Jan Hus uvědomil, že teda je úplně sám, že teda neočekávají od něj ti prelátové, kteří ho soudí, nějakou skutečně fundovanou diskuzi o těchto problémech, aby mohl obhájit svoje učení, nebož prostě na něm vyžadovali odvolej a basta, anebo tedy tě očekává trest, jo? Takže to on prostě si uvědomil, že to takhle dál asi nezvládne těm diskuzí, že musí udělat rozhodný čin, a proto píše dopis sám pro sebe, i snad pro ty následovníky svoje, že teda se jaksi výjímá z té kompetence z toho koncilu, že se obrácí přímo Ježíšovi, jo? A že tedy jako svůj osud vkládá do jeho rukou, protože to si my asi neumíme tak přesně představit, jakým byl v rozpoložení duševním, protože věděl jako věřící, že a cítil, že nemá jako smysl odvolat, aby se zachránil svůj vlastní život, když ho potom v té rámci tého víry očekává věčné zatracení. A proto teda se obracil k Ježíši a dal mu do rukou svůj osud. Jo? A to u mě jistě bylo takové vnitřní uklidnění, vyřešení toho svého osudu, protože cítil, že teda už nemůže dál. A pro nás je tedy jaksi pobídkou tenhle ten jeho dopis k zamyšlení se tomu, jak bychom odpověděli my, kdybychom byli v podobné situaci.